Motem pobavit, poradit, potěšit se řídilo město Kolín při pořádání akce Dny seniorů. Akce se konala od 1. do 3. října a v Kolíně byla poprvé. My jsme na této akci pracovali dlouho, v sociálně zdravotní komisi jsme se snažili, aby jsme něco pro seniory uspořádali, protože jsme si mysleli, že prostě by to bylo potřeba, hlavně si vzpomenout na ně vlastně v den seniorů. V rámci těchto dnů bylo pro lidi starších 65 let ranní plavání za symbolickou 1 korunu. Seniori mohli například také navštívit komentovanou prohlídku synagogy nebo v klubu seniorů v Benešově ulici zhlédnout film Šmejdi. V sobotu pak byla na Karlově náměstí živá hudba a prezentace spolků, sdružení a firem, které se zaměřují na seniory. Kristýna Frimlová, Televize Kolín.